zpětně musím, jako už je to 2 roky vlastně od té chvíle, co jsme se poprvé kontaktovali, pak než jsme zahájili spolupráci, pak půl Jo. roku probíhala a tak dál, pak ještě vlastně byly ty Mhm. další navazující konzultace, takže teď s odstupem 2 let to hodnotím pořád jako výborný rozhodnutí. Já nevím, jestli se k tomu ještě dostaneme, ale i mám mezi tím vlastně zkušenost s jinými typy přístupů, klasickým psychologem a tak dále. A Mhm. musím pořád říct, že to naše spolupráce mě posunula nejdál. Tak to mě moc těší, Zuzi. Děkuju. Jakou jednu konkrétní věc bys vyzdvihla na té spolupráci se mnou? Si zapsala, že to je opravdový zájem a na tom si trvám, protože myslím si, že jo, spousta koučů, takových těch samozvaných rychloterapeutů, že je na nich hodně vidět, že ten zájem tolik tam není, že jim jde o jiné věci. A tady Mhm. jsem ho jako cítila opravdu, že tobě jde o to mě pomoct a posunout a to jsem v tu chvíli vlastně potřebovala asi úplně nejvíc. Tak to je krásný, to jsem moc ráda, děkuju. A jak bys 3 slovy popsala naší spolupráci? Upřímnost, otevřenost a podporu. Ono to úzce souvisí právě s tou předchozí otázkou, že jsem opravdu jako cítila, vnímala tvoji upřímnou snahu posunout. A ty si cením teda hodně. Krásný, děkuju. A co tě na té naší spolupráci překvapilo? Já jsem vůbec nevěděla, co od toho čekat. A překvapilo mě, jak moc mi pomohla a o jak velký kus mě posunula. Ale teď trošku cítím z našeho rozhovoru, že to může vyznívat jako jednak trošičku jako jednoduše a jednak trochu jako klišé, jako nebylo to jednoduché. Já jsem z každého sezení našeho, protože my jsme měli i individuální sezení, jsem byla hodně unavená a xkrát, jo, jsem z toho chtěla odejít, jsem si chtěla třísknout, protože ty vlastně nutíš člověka, vedeš ho k tomu, aby otvíral ty svoje témata. Není to lehký. Takže vlastně překvapilo mě i to, že to bylo relativně těžká práce na sobě, protože já to fakt jsem neznala do té doby, tak mě to překvapilo. Jak těžká, jestli bys to mohla trošku víc rozvíjet? Jako myslíš emocionálně, že jsi tam... Jo, emocionálně, ale i jako energeticky, že jsem se z toho cítila hrozně unavená, strašně jsem se snažila, protože jsem cítila, že je to potřeba, abych já se někam posunula, takže tohle musím. A teď to bylo jako úplně lovení od někaď ze zadu hlavy, odpovědi na těch otázky, není to příjemná věc, je to prostě jako doslova hrabání se v té Jo. hlavě, no. A jaký byl tvůj život před tou spoluprací, předtím a jaký je teď? Jo, tak já bych řekla, že základní faktor je ta vědomost, nevědomost. Jo? Že do té doby jsem žila nevědomně a nechala jsem se unášet těmi vzorci, různými zaběhlými, nekomunikovala jsem s lidmi, ať už pracovně, soukromně, to je jedno, tak, jak jsem chtěla, otevřeně, nepůsobila jsem na ně tím pádem ani tak, jak jsem chtěla, protože oni ze mě byli zmatení. A celý je to o tom, že vlastně žiješ nevědomě a necháš se unášet těmi vzorci z dřívějška, nebo ten pocit z toho mám. Takže můj dnešní život, pořád to není dokonalý a nikdy asi bude to práce fakt na celý život, ale je vědomější. Že prostě, než třeba někomu odpovím, tak se chvilku zastavím, řeknu si, jo, jak to asi vnímá on a tak dál. A snažím se o tom víc přemýšlet a nebýt pro lidi tak nečitelná jako do té doby. No. Mm-hmm. A komu bys tu spolupráci se mnou doporučila? Jakým lidem? Pro koho si myslíš, že jsem ta pravá? No to je otázka, jo. Já jsem když to vezmu ze svého pohledu, tak já jsem v tu chvíli cítila, že potřebuju něco řešit, že když chci, abych se já posunula, aby moje vztahy byly lepší a já byla sebevědomější, že to nezvládnu sama. Ale když to vezmu jako v kontextu všech nebo šířeji, tak mně přijde, že by do toho měl jít každý. Každý, kdo se chce někam posunout, protože všichni v sobě máme nějaký téma, který řešíme, nebo zrovna ani neřešíme, neuvědomujeme si ho, ale ono se postupně objeví, jo. Mm-hmm. Takže bych to doporučila všem, kdo mají zájem trošičku jako se o ten osobní rozvoj, někam se posunout, něco změnit. A nemusí to být nic konkrétního vlastně v tu chvíli. Třeba řeší něco konkrétního, já nevím, nefunkční vztah, ale třeba ani nic konkrétního neřeší. A i tak bych jim to doporučila. Takže řeknu kliše a marketingově je to strašně špatně. Ale vlastně bych řekla, že doporučuji spolupráci s tebou všem.
No, oni nejen ty lidi, nebo i já jsem taková byla, si neuvědomují ty vzorce jako takový konkrétní věci, co dělají, ale neuvědomují si ani to, že je ovládají ty vzorce. Ano, ano. Ještě opakuju pořád to samý. Někdo mi udělá tohle a já reaguju odchodem a už nekomunikuju. Jo, a myslím si, že to je správně, protože to je můj zajetý, Ano, přesně prostě tak. moje zajetá úniková strategie, která mi leta fungovala, no tak bude fungovat i dál, jenomže ona mi reálně nefunguje. A to tělo nikdy nelže, takže se to vždycky někde projeví, ať už nespíš, nejíš, mocíš, cokoliv. Jo, tak vlastně to tělo hledá z toho cestu ven. Co by si vzkázala lidem, kteří se rozhodnou vstoupit se mnou do té spolupráce? No, vlastně takový shrnutí toho, co jsem i říkala, jo, že určitě jim to doporučuju, určitě je to posune a s odstupem pár měsíců to budou hodnotit, budou za to rádi. Ale ať nečekají, že to bude procházka růžovým sadem, že to bude práce a ne vždycky úplně příjemná. Některé ty úkoly jsou jako, že si je užiješ, to určitě, ale některé jsou i, že se sobě musíš pohrabat, pobrečíš si, jo, tak a je to nutné vlastně k tomu, aby se člověk posunul. Takže ať od toho nemají očekávání, že jenom něco zaplatí a ono se to samo stane. Nestane. Je tam opravdu nějaká práce, kterou musíme my vynaložit k tomu, abychom se někam posunuli. A o to více pak vážíme vlastně toho progresu, toho, co se stane. Určitě, přesně.